Takže zahráli jsme si s Polskem. Sice jsme prohráli, ale doufám, že se to zlepší do příštího zápasu. Neměli jsme odstupy a ta obrana byla blbá. A taky nám často utíkali, měli tam rychle protiútoky. Takže doufám, že se to do příštího zápasu zlepší a že budeme na to fit. Já jsem samozřejmě šťastný, že jsem tady teďka a můžu si tady zahrát pro rozumění spoluhráči. No, je to pro nás velká škola, vůbec první účast na cyklu na mezinárodní úrovni. Dneska jsme tím nováčkovským přístupem soupeři to velmi ulehčili, nicméně soupeři gratulujeme, hrál velmi dobře, zdvojoval nás vlastně po každém koši v zónovém pesu, potom přecházel do velmi aktivní osobní obrany a s velmi brutálním odstupem do bedny, kdy ucpal a on znemožnil nám v podstatě žádný nájezd. Střelba z dálky má nám moc nešla, obrovské množství ztrát. Soupeři gratulujeme a věříme, že se náš někdo zlepší. Jako kapitán jsem zadovolen z klid naší družiny, zrealizovali jsme své založenia v obroně, v ataku, byli jsme skuteční. To je družině bardzo dobře šlo, v obroně i v ataku. Ale jak tutaj jeden z zawodników powiedział, na te warunki, które dzisiaj mogliśmy postawić, uważam, że byliśmy skuteczni w ataku. Obrona była twarda na całym boisku, daliśmy zdobyć przeciwnikowi niewiele, ponad 50 punktów, czyli cel zrealizowany. Szykujemy się na kolejne spotkanie, dzisiaj o 20. Jestem zadowolony z postawy. No i przecieramy szlaki gdzieś tutaj na tym europejskim poziomie.